Pojďte s námi za hranice známého. Takže dobrý den, dnes bych vás ráda přivítala na přednášce paní doktorky Šárky Kubinové z Ústavu experimentální medicíny Akademie věd České republiky, která se koná v rámci Týdnu vědy a techniky Akademie věd České republiky. Paní Šárka Kubinová souhlasila s tím, že o dotazy se můžete hlásit v průběhu přednášky, takže pokud budete chtít položit dotaz, přihlaste se, já vám podám mikrofon a budete se muset zeptat. A dále bych vás poprosila, abyste stišili svoje mobilní telefony, aby nás v průběhu přednášky nerušili. Tak a tímto předávám slovo. Dobré odpoledne. Jak již bylo řečeno, já jsem z Ústavu experimentální medicíny. Tento ústav sídlí, patří do Ústavu Akademie věd, sídlí v Praze Krči. A je to ústav, který se zabývá základním biomedicínským výzkumem. Jeho hlavním cílem je základní výzkum v oblasti buněčné biologie, neurověd, toxikologie, teratologie, molekulární farmakologie, kmenových buněk a tkáňových náhrad. Součástí tohoto ústavu je také Centrum buněčné terapie a tkáňových náhrad. Toto centrum má za cíl výzkum a transfer technologií, zejména v oblasti buněčné terapie a tkáňového inženýrství do praxe. A sídlí zde také firmy, které připravují kmenové buňky pro klinické studie. To je firma Bioinova a firma Eponacell, která připravuje kmenové buňky pro veterinární aplikace. Tak to potom vypadá čistý prostor, kde se ty kmenové buňky připravují. Zde je přehled klinických studií, které probíhají nebo byly ukončeny, kde se hodnotila bezpečnost a účinnost kultivovaných mezenchymálních kmenových buněk z kostní dřeně. My se řekneme něco o regenerativní medicíně, což je moderní obor. Na rozdíl od klasické medicíny, která léčí nebo zmírňuje příznaky bolestí, cílem regenerativní medicíny je náhrada nebo obnova poškozených buněk, tkání nebo orgánů za účelem navrácení jejich funkce. K tomu využívá jednak buněčnou terapii, kde se používají různé typy buněk nebo kmenových buněk, které mohou nahradit poškozené nebo chybějící buňky. Dále regenerativní medicína využívá tkáňové inženýrství, což je obor, který používá biomateriály k náhradě poškozených tkání nebo orgánů. A součástí regenerativní medicíny je i podpora vlastní regenerace tkáně. Například pomocí aplikace biologicky aktivních látek, jako jsou růstové faktory, enzymy, nebo aplikací buněk, které produkují aktivní látky. Sem náleží například genová terapie nebo imunoterapie. Proč vlastně potřebujeme regenerativní medicínu? Lidstvo trpí celou řadou nelečitelných nemocí, jako je například cukrovka, nebo celá řada neurodegenerativních onemocnění, typu Alzheimerovy nemoci, Parkinsonovo onemocnění, amyotrofické laterální sklerózy a celá řady dalších nemocí. Lidské tělo nedokáže samo nahradit nebo opravit poškozené tkáně nebo orgány. Je nedostatek tkáňových nebo orgánových transplantátů, hodně pacientů a málo orgánů, které by byly k dispozici. A v neposlední řadě je zde stárnoucí populace, která vyžaduje vlastně regenerativní medicínu. Zde je příklad, jak populace celosvětově stárne. Je to procento populace nad 65 let a vidíme, že ty modré sloupečky jsou procento populace nad 65 let v roce 1950, zelené v roce 2007 a ty žluté v roce 2020. Vidíme, že ten trend stárnutí populace je celosvětový, jak v Evropě, tak v Americe a nejvíc postihlo Japonsko. Co nám nabízí výzkum kmenových buněk, neboli buněčná terapie, a která lidská onemocnění mohou být léčena? Je zde krátký seznam, ale musím říci, že vlastně kromě transplantace kostní dřeně a limbálních kmenových buněk, které opravují rohovku, je prozatím léčba kmenovými buňkami ve fázi ověřování. Jinak, co je možno léčit nebo
kde se kmenové buňky zkoumají, že by mohly mít efekt. Jsou například Parkinsonova nemoc, Alzheimerova nemoc, roztroušená skleróza, poranění mozku a míchy, mozková mrtvice, těžké popáleniny, cukrovka, infarkt a celá řada dalších onemocnění. Když se podíváme na schopnost regenerace u živočichů, vidíme, že regenerační kapacita klesá s tím, jak je daný živočich výše na žebříčku vývojovém. Zatímco některé bezobratlí živočichové, například ploštěnci, dokážou regenerovat své tělo bez ohledu na to, jakou část jejich těla odstraníme. Pokud odstraníme tady tu zadní část, tak doroste hlava. Naopak, pokud odstraníme část, kde je hlava, zase doroste spodní část těla. U obojživelníků potom je schopnost obnovy končetin, kdy pokud mlokovi nebo čolkovi odstraníme končetinu, během několika týdnů je ten živočich schopen zregenerovat celou funkční končetinu. Nicméně u člověka je regenerace omezená pouze na regeneraci tkání. Máme tkáně, které mají vysokou regenerační schopnost, jako je třeba kůže nebo výstelka střevní sliznice, játra, která mohou dorůstat. A orgány, které mají nízkou regenerační schopnost, jsou orgány, které potřebujeme nejvíc, a to je srdeční tkáň a mozek. Jinak bez regenerace bychom dlouho nepřežili, vlastně každá tkáň regeneruje a na té regeneraci se podílí kmenové buňky. My si řekneme, co jsou to kmenové buňky. Víme, že v lidském těle máme více než 200 typů buněk, které jsou specializované, takzvané diferencované buňky. Jsou specializované buňky různých tkání. Máme například krevní buňky, které přenáší kyslík nebo se podílejí na imunitě. Dále jsou to buňky oční sítnice, které nám zprostředkovávají zrakové signály, buňky pankrátu, které tvoří inzulín, buňky nervové tkáně, které přenáší vzruchy a celá řada dalších specializovaných buněk. A právě vedle těchto specializovaných buněk existují kmenové buňky. A co to taková kmenová buňka je? Je to buňka, která je schopná sebeobnovy a zároveň produkce specializovaných, diferencovaných dceřiných buněk. Sebeobnova znamená trvalé dělení té kmenové buňky za účelem obnovy tkáně, přičemž nejméně jedna z těch dvou dceřiných buněk zůstává kmenová. A diferenciační potenciál kmenové buňky znamená, že ta buňka je schopna tvořit jeden či více specializovaných, diferenciovaných buněčních typů. Kmenové buňky se můžou dělit asymetricky, kdy z jedné kmenové buňky buněčným dělením vznikne ta kmenová buňka jedna, to je vlastně ta sebeobnova, a dceřiná buňka, která potom diferencuje v nějakou specializovanou buňku tkání, například buňku svalovou, nebo nervovou, nebo jaterní. Symetrické dělení je potom, když kmenová buňka buněčným dělením vytvoří zase dvě kmenové buňky. A ty se mohou potom dále diferencovat. Podle diferenciačního potenciálu potom rozdělujeme buňky totipotentní. To jsou buňky zygoty, která vzniká splynutím vajíčka a spermie. A tyto buňky mohou diferencovat v jakýkoliv buněčný typ a tvoří vlastně embryo. Další typ buněk jsou pluripotentní buňky, to jsou embryonální buňky, které se izolují z blastocysty. Tyto buňky mohou diferencovat v jakýkoliv buněčný typ, ale nemohou už vytvořit embryo. Dále jsou to buňky multipotentní, takzvaně tkáňově specifické, které tvoří buňky příbuzné tkáně. Jsou to například mezenchymální kmenové buňky, které mohou tvořit pouze buňky pojivových tkání, jako je kost, vazivo, chrupavka, tuk, nebo hematopoetické kmenové buňky, které tvoří buňky specifické krevní buňky. A od totipotentních přes pluripotentní, multipotentní, až pro progenitorové neboli monopotentní buňky nám klesá diferenciační potenciál. Ty progenitorové monopotentní buňky jsou buňky, které obnovují určitou specifickou tkáň, mohou se tedy diferencovat pouze v jeden buněčný typ. Co se týče zdrojů kmenových buněk pro terapii, pro buněčnou terapii,
tak máme buňky embryonální, které jsou pluripotentní, potom jsou to buňky fetální, které mohou být pluripotentní a multipotentní, a dále dospělé kmenové buňky, které mohou být multipotentní nebo progenitorové. Pokud použijeme buněčnou terapii, můžeme aplikovat buňky autologně. Autologní zdroj je vlastně zdroj, kdy používáme vlastní buňky pacienta. Pokud používáme buňky alogenní, tak používáme buňky od jiného dárce než je příjemce v rámci stejného druhu. Pokud používáme syngenního dárce, je to dárce geneticky zhodný, například jednovaječné dvojče, a xenogenní transplantace je mezidruhová, mezi zvířecími, teda používáme například zvířecí buňky do člověka. Buněčné terapie se využívají jednak kmenové buňky, o kterých si řekneme něco více, to jsou právě ty embryonální, fetální kmenové buňky, dále indukované pluripotentní a dospělé kmenové buňky, ale buněčná terapie využívá i jiné typy buněk, jako například somatické tělní buňky, to jsou třeba fibroblasty, které se používají při hojení rán, popálenin, chondrocyty, na regeneraci chrupavky a celá řada jiných buněk. A nebo se používají geneticky modifikované buňky, kdy je geneticky upravená buňka, která produkuje třeba nějakou chybějící látku genové terapii. Embryonální kmenové buňky, jak jsme si již řekli, jsou pluripotentní, mohou tedy diferencovat do všech buněčných typů a neomezeně se dělí. Jako zdroj těchto embryonálních kmenových buněk slouží nadbytečná embrya po in vitro fertilizaci, což je umělé oplodnění vajíčka mimo tělo ve zkumavce za vzniku embrya. A nebo mohou být také vytvářena přenosem jader, terapeutickým klonováním, to si ukážeme později. To, že se neomezeně dělí a mohou diferencovat do všech buněčných typů, sebou nese riziko tvorby nádorů, teratomů, po transplantaci. Pokud se používá v současnosti terapie embryonálními kmenovými buňkami, používají se linie, které jsou předdiferencované do určitého specifického buněčného typu, který už nemá tak neomezenou možnost dělení. To, že ty embryonální kmenové buňky pocházejí z embrya, sebou nese také celou řadu etických a náboženských otázek. Zda se jedná o lidského jedince a kdy vlastně ten lidský jedinec vzniká. Zde je schéma, jak se embryonální kmenové buňky připravují. Izolují se z blastocysty embrya 4. až 5. den vývoje. Takzvaná vnitřní buněčná masa se vyjme a kultivuje se na takzvaném feedru, což jsou nedělící se fibroblasty, které umožňují těm embryonálním kmenovým buňkám, jim dodávají spoustu živin a růstových faktorů. Dále se potom tady z těchto kolonií ty embryonální buňky izolují a pomocí různých chemických nebo trofických faktorů se diferencují do specifických buněk, například svalu, jater nebo neuronu. Zde je příklad, jak lze také získávat embryonální kmenové buňky, je to takzvané terapeutické klonování. To vlastně přenos jádra somatické buňky, která je izolovaná například z kožní buňky, do lidského vajíčka, ze kterého předtím bylo to jádro vyjmuto. Pokud se vyvíjí z tohoto vajíčka dále embryo, tak pokud se izoluje zase ta vnitřní buněčná masa, lze připravit embryonální kmenové buňky, které jsou geneticky identické s tím dárcem. Ale zase tato metoda přináší spoustu etických kontroverzí a většina zemí toto terapeutické klonování z etických důvodů zakazuje, protože tímhle způsobem vlastně může dojít ke klonování člověka, pokud bychom nechali to embryo se dále vyvíjet. Jenom zeptat, v České republice je to zakázaný, pokud vím. A je, pracuje se teda nějak na té legislativě, nebo je jako tendence to změnit? Teď to řeknu. Ještě bych, na legislativa bude ten další slide. Ty embryonální kmenové buňky teda se sebou přináší spoustu etických problémů a
stanovisek, kdy zastánci tvrdí, že využívají se nadbytečná embrya, která by stejně byla zničena vlastně z těch klinik, po fertilizačních klinik, že pětidenní embryo nelze považovat za lidskou bytost, pokud vlastně ty rodiče darují to embryo pro vědecké účely nebo pro nějaké terapeutické, bylo by neetické to nevyužít. A je zde vysoký terapeutický potenciál, takže s těmito buňkami lze léčit spoustu neléčitelných nemocí a dát naději pacientům, kteří trpí těmito nevyléčitelnými nemocemi. Naopak odpůrci namítají, že teda zejména z náboženského hlediska je to nepřijatelné, že i pětidenní zárodek je člověk. Ničí se tedy lidský život. A existují jiné kmenové buňky, jako jsou dospělé kmenové buňky z kostní dřeně nebo z pupečníku. Dále je zde také možnost zneužití nebo klonování člověka a nelze odhadnout dlouhodobé důsledky pro lidský organismus. Co se týče katolické církve, tak ta to vlastně nepřipouští odběr kmenových buněk z embryí, ale morálně připouští metody, které používají dospělé kmenové buňky, například z pupečníku, kostní dřeně, anebo ze spontánně potracených plodů. A tady se nabízí potom otázky k zamyšlení, zda je embryo lidský jedinec, jestli ho lze zabít a kdy vlastně se stáváme lidským jedincem. Tady právě přichází ta legislativa. Jestli je výzkum embryonálních kmenových buněk v České republice legální, ano, je, ale není zde povoleno terapeutické klonování. Ten výzkum je zaštítěn zákonem o výzkumu na lidských embryonálních a kmenových buňkách. Existuje registr liný lidských embryonálních kmenových buněk a pokud se nějaké pracoviště pracovat s těmito buňkami, tak musí mít povolení od ministerstva školství. Jak to vypadá ve světě s legislativou, spíš teda v Evropě? Tady vidíme mapku, kdy vlastně zeleně jsou označeny země, které jsou velice benevolentní a povolují jak výzkum embryonálních a přípravu embryonálních kmenových buněk z IVF a i tak terapeutické klonování, to je Španělsko, Velká Británie, Švédsko, Finsko a Belgie. Země, které jsou žlutě nebo oranžově, povolují embryonální kmenové buňky s určitou regulací a země, které jsou červeně, tak tam zejména z náboženských důvodů je práce s embryonálními kmenovými buňkami zakázána. Je to Rakousko, Slovensko, Polsko a Litva. Zde je tady seznam těch zemí, kdy teda terapeutické klonování, výzkum, tvorbu embryonálních kmenových buněk povolují tyto země. Česko patří do zemí, kde je to povoleno s in vitro fertilizace, s určitými regulacemi. Německo, Itálie zakazují derivaci těch liní embryonálních kmenových buněk, ale povolují výzkum na dovezených liní. Zakázáno tedy Rakousko, Litva, Polsko, Slovensko. V USA je povoleno prezidentem Obamou od roku 2011 federální podpora výzkumu, ale některé státy ten výzkum zakazují, například Indiana, Louisiana, Severní a Jižní Dakota. Přestože embryonální kmenové buňky sebou nesou spoustu kontroverzí, výzkum a vývoj pokračuje dopředu a zde je seznam klinických studií, kde se používají linie derivované právě z embryonálních kmenových buněk. Valná většina těch studií je prováděna v USA nebo v Koreji a většinou se jedná o klinické studie, které ověřují účinnost kmenových buněk makulární degeneraci, což je onemocnění sítnice. Je to z toho důvodu, že vlastně oko je jednak lehce přístupné a kdyby nastaly nějaké nežádoucí reakce, lze třeba to oko vyjmout. Takže z důvodu bezpečnosti se zatím provádí studie pouze na této indikaci. Jedna indikace ve Francii je na léčbě srdeční tkáně. Jinak jsou to všechno klinické studie ve fázi 1-2, to znamená, že se ověřuje bezpečnost a částečně i účinnost.
Vzhledem k tomu, že ty embryonální kmenové buňky v sebou nesou ty různé etické kontroverze, tak vědci se začali zabývat tím, zda je možno je nějak nahradit nebo nějakým způsobem obejít. A v roce 2006 byla vyvinuta technologie takzvaného reprogramování, kdy jsou připraveny indukované pluripotentní buňky z buňky somatické. Tyto buňky se nazývají indukované pluripotentní buňky iPS a vznikají například reprogramováním fibroblastu nebo jakékoliv buňky těla, kdy se aktivují geny pro kmenovost. Tady jsou jmenovány ty geny, ale můžou to být i jiné. A pokud aktivujeme geny pro kmenovost v již diferencované buňce, dojde k její přeměně nebo návratu v čase na buňku pluripotentní, neboli kmenovou. Za tuto technologii objevili tedy japonský vědec Yamanaka a dostal za to v roce 2012 Nobelovu cenu. A tyto buňky mají celou řadu výhod oproti embryonálním kmenovým buňkám. A to zejména, že je lze derivovat přímo z buněk pacienta, z nějakých kožních třeba. A proto jsou také imunologicky kompatibilní, jsou to vlastně vlastní buňky toho pacienta. Jsou pluripotentní, mohou tedy diferencovat na určitý ty buněk, které ta daná nemoc, kterou s nimi chceme léčit, postihuje. Můžeme je také využít pro hledání vhodných terapií, jako screening různých nových léků, a zejména je to eticky akceptovatelná metoda. Tady je příklad indukovaných kmenových buněk, kardiomyocytů, které byly vlastně diferencovány do buněk srdeční svaloviny. První klinická studie na těchto buňkách je v Japonsku a opět je to v léčbě makulární degenerace. To je nemoc, která postihuje sítnici a vede ke postupné ztrátě zraku, kdy pacient postupně vidí takové fleky, nemůže vidět celé zorné pole. V této klinické studii se připravili autologní, tedy pacientovi vlastní kožní buňky, které se reprogramovaly právě na ty buňky, pigmentové buňky sítnice, a aplikovaly se do sítnice pacienta. V současné době se nabralo kolem 6 pacientů nebo 7 a studie je zastavená a sleduje se jednak bezpečnost, zda z dlouhodobého hlediska ty buňky tam nemohou například diferencovat v jiný buněčný typ, nebo zda se nezvrhnou v buňky nádorové, a také zda pomůžou nějak v poškození toho zraku pacienta. Řekli jsme si, že buněčná terapie využívá buňky embryonální, potom indukované, pluripotentní buňky, a další typ, který je využíván v terapii, jsou fetální kmenové buňky. Ty se izolují z potraceného lidského plodu, nejčastěji ve stáří 6 až 12 týdnů. A lze z nich například izolovat neurální progenitorové buňky, které se potom používají v léčbě například Parkinsona. To buňky jsou pluripotentní a multipotentní, mají tedy oproti těm embryonálním a indukovaně pluripotentním limitovaný diferenciační potenciál. A další nevýhoda je, že k tomu, aby jsme získali potřebný počet těch buněk pro nějakou aplikaci třeba u pacienta, tak je nutný velký počet těch zárodků a ve stejné fázi vývoje. Což sebou zase nese celou řadu kontroverzí, ale ty zárodky se získávají spontánně nebo potracených lidských plodů, nejsou vlastně získávány záměrně, ale lze to samozřejmě i zneužít. Zase pro ilustraci, zde je seznam klinických studií, vidíme, že už jich je kolem 10, které ve světě, které sledují účinnost a hlavně bezpečnost těch kmenových buněk izolovaných z fetu. Zase nejvíce jich je prováděných v USA, kde to sponzorují velké společnosti typu Reneuron, Stem Cells nebo Neuralstem. A zde se zejména sledují v léčbě neurodegenerativních onemocnění, jako je amyotrofická laterární skleróza nebo Parkinsonova nemoc, ale také u míšního poranění a selhání jater.
Oproti těm kmenovým a fetálním, dospělé kmenové buňky mají zase výhody a nevýhody. Ty výhody jsou, že dospělé kmenové buňky jsou dostupné, snadno se kultivují, je zde možnost autologního použití, tedy vlastní buňky pacienta, jsou eticky přijatelné a jsou bezpečné, mají nízké riziko tvorby nádorů. Nevýhody jsou potom, že mají limitovaný diferenciační potenciál a omezenou délku kultivace. Řekli jsme si, že lidské tělo musí stále regenerovat, má tedy v sobě, každá tkáň má nějaké kmenové buňky, ty monopotentní, které obnovují funkci tkáně, ale v buněčné terapii se používají zejména hematopoetické, krvetvorné kmenové buňky, ty se využívají už dlouhodobě v transplantaci kostní dřeně, která se používá v léčbě různých zhoubných onemocnění krve. Získávají se z kostní dřeně a z pupečníkové krve a mezenchymální kmenové buňky. Ty se získávají z kostní dřeně, z tukové tkáně, z pupečníkové tkáně a z celé řady jiných tkání. Jsou multipotentní, mohou diferencovat do buněk pojiva, tedy kostí, chrupavek, tuku, svalu a dalších buněčných typů. A můžeme je izolovat z naší kostní dřeně, proto je zde možnost použít autologní transplantaci u těchto buněk. Co se týče těch hematopoetických kmenových buněk, tak transplantace kostní dřeně se provádí už více než 30 let. V České republice je asi kolem 500 transplantací kostní dřeně ročně. Princip této terapie spočívá v tom, že při chemoterapii nebo ozařování dojde ke zničení jak nádorových buněk, tak i vlastních hematopoetických kmenových buněk, které my potřebujeme k tomu, aby jsme tvořili krev a imunitní buňky. Proto je nutné tyto buňky nahradit těmi dárcovskými, které se potom mohou uchytit v kostní dření a obnovit tu krvetvorbu a obrany schopnost. Kromě hematopoetických buněk z kostní dřeně se v této terapii využívají i hematopoetické kmenové buňky z pupečníkové krve. Ty jsou skladovány v bance pupečníkové krve jako zamražené štěpy a používají se zejména, pokud vlastně selže ta léčba těmi kmenovými buňkami z kostní dřeně, nebo pokud je pacient nemá, nebo je má poškozené, nebo nějak abnormální. Výhoda tady té pupečníkové krve je, že v podstatě u těch novorozených dětí ještě není vyzrálá imunita, takže je tam vyšší tolerance příjemcem. Je zde snížené riziko reakce štěpu proti příjemci a nevýhoda je, že ten objem té pupečníkové krve je poměrně malý. Co se týče mezenchymálních kmenových buněk, což jsou nejčastěji používané kmenové buňky v terapii, tak ty se izolují, jak jsem ji řekla, z kostní dřeně pro terapii, z pánevní kosti nebo z tukové tkáně, například z liposukcí, anebo z pupečníku. Mohou se kultivovat, a to velice jednoduchým způsobem, rychle se dělí, takže je možné jich nakultivovat desítky milionů. Jejich vlastnost je, že jsou multipotentní, mohou diferencovat do různých tkání, ale omezeně. A jejich terapeutický potenciál spočívá také v tom, že produkují celou řadu protizánětlivých a růstových faktorů, které se také podílejí na tom terapeutickém účinku kmenových buněk. Výhoda je, že je můžeme izolovat z toho pacienta, podávat je autologně. A v terapii se používají jednak kultivované mezenchymální kmenové buňky anebo takzvaná mononukleární buněčná frakce, což je vlastně jaderná frakce, která se získává separací z té kostní krve. Zde je ukázka, jak ty buňky vypadají, když se kultivují na misce. Mohou potom diferencovat například buňky tuku, buňky kosti nebo v chrupavku. Mezenchymální kmenové buňky můžeme izolovat také z pupečníku, z takzvaného Wharton jelly, kdy se odstraní cévy a ta tkáň
Wharton jelly obsahuje spoustu kmenových buněk. Odebírá se to tady na porodním sále, kdy se vlastně po porodu dítěte odstřihne ten pupečník, ten vypadá takto, ten se potom nakouskuje a z toho se vyizolují například pomocí enzymatické separace ty kmenové buňky. Stejně jako MSC, mezenchymální kmenové buňky z kostní dřeně, tyto buňky jsou multipotentní, mohou se přeměnit na specializované buňky nebo na různé tkáně v lidském organismu. A v současné době probíhají i klinické studie, které sledují účinnost a bezpečnost tady těch kmenových buněk z pupečníku v celé řadě vážných onemocnění. Zase pro ilustraci, co se týče mezenchymálních kmenových buněk, ať již z kostní dřeně, nebo z tukové tkáně, nebo z pupečníku, tak jejich bezpečnost a účinnost se ověřuje v celé řadě klinických studií. V těchto studiích je celosvětově více než 5000. A lze to dohledat na této webové stránce www.clinicaltrials.gov, kde jsou všechny registrované klinické studie. Jen pro představu, zde jsou indikace, kde všude se ta možná účinnost těch buněk ověřuje. Nicméně žádná z těchto klinických studií ještě nepokročila do fáze 3, která by opravdu sledovala účinnost. Většinou jsou to studie ve fázi 1-2, sledování bezpečnosti a částeční účinnosti. Jaká je situace v České republice? Použití kultivovaných kmenových buněk u člověka je v současné době vázáno na klinická hodnocení. A v České republice probíhají klinické studie, které používají kmenové buňky, mezenchymální kmenové buňky. Jedna z těchto studií se provádí v Plzni, ve fakultní nemocnici Plzeň, a je to vlastně využití mezenchymálních kmenových buněk v léčbě takzvaného graft versus host disease, což je nemoc, takzvaná reakce štěpu proti hostiteli, nejčastěji vzniká po transplantaci kostní dřeně, kterou se léčí různé nádorové onemocnění krve. Přičemž ty imunitní buňky toho transplantátu rozeznávají buňky dárce jako cizí a napadají tkáň dárce, nebo toho příjemce, tak příjemce. A to se projevuje postižením kůže, jater, slizní, trávicího traktu. A právě mezenchymální kmenové buňky mají celou řadu různých trofických vlastností, jsou imunogenní, zvyšují nebo potenciují účinnost regulačních lymfocytů, naopak snižují zánět a v současné době se právě testují v tom, zda dokážou snížit příznaky tedy té graft versus host disease. Další aplikace, kde se používají u nás v České republice mezenchymální kmenové buňky, je léčba diabetické nohy. Víme, že cukrovka je porucha metabolismu cukru. Máme první typ, takzvaný juvenilní, kdy insulin dependentní, kdy vlastně nefungují beta buňky, které tvoří insulín. A potom máme druhý typ, takzvaný získaný, kdy nastává rezistence k tomu insulínu. A ta cukrovka sebou nese celou řadu komplikací. Jedna z těch závažných je i takzvaná angiopatie, neboli nedokrvení končetin. A to vede potom třeba tady k diabetické noze, kdy vlastně ta končetina není dokrvovaná, je tam také neuropatie, to znamená, že ten pacient ani necítí, že tam má nějaký otlak. A pak se vyvíjí takové to vlastně vředy diabetické. Léčba cukrovky pouze inzulínem nebo antidiabetiky. Je možná také transplantace pankreatických ostrůvků, ale ta je velice omezená. Co se týče výzkumu, tak se sleduje spousta studií, které sledují diferenciaci kmenových buněk do buněk produkujících inzulín. Ale co se provádí u nás, tak je vlastně transplantace kmenových buněk do svalu té diabetické nohy, kdy se použije asi 40 vpichů do lítka třeba.
které je právě špatně prokrvováno. A ty kmenové buňky zvýší to cévní zásobení diabetické nohy. Tím se zvýší prokrvení a v podstatě se zlepší hojení toho vředu a zamezí se tvorbě dalších vředů. Takže je to taková profilaktická metoda před amputací. Těch pacientů, kteří dostali tuto léčbu, už je kolem 40. Provádí se v IKEMu. Další aplikace, které jsou prozatím neuvěřené, ale provádí se například v ortopedii, je regenerace kloubní artrózy a defektu chrupavky. A to zejména pomocí buněk, které jsou izolované z tukové tkáně a nejsou kultivované, takzvaná mononukleární buněčná frakce. Zde musím říct, že v určitých indikacích ta buněčná terapie může pomoci, ale pokud se jedná už o artrózu pozdního stupně, tak tam ty buňky, pokud se píchnou do té kloubní štěrbiny, mohou maximálně zmírnit zánět, ale těžko mohou například obnovit tu poškozenou chrupavku. Takže zde je nutné indikovat ty buňky jenom tam, kde opravdu mohou pomoci a naslibovat těm pacientům nemožné. Stejně tak další fenomén neověřených klinických aplikací je estetická medicína, kdy se kmenové buňky nabízí například na vyhlazení vrásek, omlazení. A to sebou nese fenomén, který provází poslední dobou mediálně kmenové buňky, a to je jejich zneužití, což v podstatě dává špatné světlo na celý ten obor, který je založený na seriózním vědeckém výzkumu. Jsou to různé slevomaty nebo omlazovací péče a dalším trendem současné doby je tzv. Stem cell turism, kde různé kliniky, například v Thajsku, nabízí celý balíček, wellness balíček s léčbou kmenovými buňkami. Tato léčba je ovšem neověřená a většinou taky drahá. Na poslední řadě se kmenové buňky používají i ve veterinární medicíně. Tam se jedná zejména o sportovní koně, dostihové koně, kterým velice často se dochází k defektu kloubu nebo šlach. A pokud se tam aplikují kmenové buňky, tak sníží zánět, omezí tvorbu jizvy a zlepší tu regeneraci u šlachy například, a ten kůň se může vrátit zpátky do dostihu. A zde jsou příklady koňů, kteří dostali aplikaci kmenových buněk z pupečníků, koňských, tedy alogenních pupečníkových MSC, a vrátili se zpátky do té závodní kariéry. Kromě kmenových buněk v regenerativní medicíně můžeme využívat také tkáňové inženýrství, protože pokud chceme obnovit tkáň nebo orgán, kmenové buňky sami o sobě nám k tomu nestačí. Tkáňové inženýrství je obor, který vlastně připravuje umělé biologické náhrady, které slouží k rekonstrukci nebo obnově poškozených tkání. Je to interdisciplinární obor, který zahrnuje chemii, fyziku, materiální inženýrství, medicínu, biochemii a buněčnou molekulární biologii a celou řadu dalších oborů. A cílem je potom nahradit různé tkáně, jako je kost, chrupavka, šlacha, cévy, kůže, srdeční tkáň a celá řada dalších tkání, které člověk nedokáže plnohodnotně regenerovat nebo o ně přijde při úrazu nebo při nějaké nádorovém onemocnění. Princip tkáňového inženýrství je, že se vyvíjí scaffold neboli lešení, takzvaný 3D konstrukt, který slouží jako opora buněk pro tvorbu nové tkáně. Zde je příklad takzvané vakanty myši, která v roce 1997 zahájila vlastně vývoj tohoto oboru. Je to umělá chrupavka, kterou ta myš má implantovanou pod kůží a je osetá chondrocity. A je to ukázka toho, že vlastně lze vytvořit nějaký umělý orgán a nahradit s ním například chybějící ucho. Ale ten obor postupuje stále dál a dál, jak si ukážeme. Principy spočívají tedy, základní principy mohou se trošku lišit v odběru buněk z pacienta. Buňky izolujeme,
kultivujeme, namnožíme je, potom připravíme nějaký nosič neboli scaffold, který těmito buňkami osadíme. Můžeme tam dát ještě třeba různé růstové faktory nebo další látky, které mohou podpořit tu regeneraci. A ten scaffold se potom implantuje do těla pacienta a obnovuje tu příslušnou tkáň, kterou chceme obnovit. Vlastnosti scaffoldu, ten scaffold musí být biokompatibilní, to znamená, že nevyvolává v tkáni po implantaci nějakou nežádoucí lokální nebo systémovou změnu, nevyvolává imunitní reakci, není toxický, musí napodobovat tu strukturu té tkáně, taky musí umožňovat růst buněk a může být degradabilní, že se rozloží, ale nemusí být degradabilní. Ty materiály, co se používají, jejich celá řada, jsou organické, což je kov, keramika, hydroxyapatit, což jsou zubní, kostní a kloubní náhrady, organické, přírodní materiály, které jsou izolované z přírodních zdrojů, jako je kolagen, agar, chytosan, kyselina hyaluronová, želatina, syntetické polymery a kompozitní materiály, které jsou kombinované vlastně z různých typů a mohou být tedy degradovatelné a nedegradovatelné. Chytosan se například izoluje z toho exoskeletu korýšů. Scaffoldy ve tkáňovém inženýrství se používají podle toho, jakou chceme nahradit tkáň. Zde je například kostní tkáň a tady je scaffold, který se vyvinul pro náhradu kostní tkáně. Zde je struktura aorty a tady je vlastně umělá aorta připravená z nanovláken ve formě trubičky. Tady je srdeční tkáň, teda scaffold, který se používá k obnově srdeční tkáně a zde jsou scaffoldy, které se používají jako umělé nervy. Mohou mít tedy různou strukturu a mechanické vlastnosti, různé velikosti a orientace pórů. Zde jsou zase příklady různých scaffoldů z různých materiálů. Zde si můžeme ukázat, jak se připravuje scaffold pro obnovu kosti, kdy se nějakým digitálním snímáním zjistí, jaká část nebo jak má ten scaffold vypadat. Pokud chceme například obnovovat zde chybějící čelist, ten scaffold se osadí buňkami, inkubuje se v bioreaktoru a po určité době je vytvořena už plnohodnotná kost, která se potom může implantovat do toho chybějícího místa. Jedními z materiálů, které se využívají v tkáňovém inženýrství, jsou nanovlákna. Jsou to vlákna, která jsou tenčí než 100 nanometrů. A jejich výhoda, proč tedy se využívají v tom tkáňovém inženýrství, je, že napodobují strukturu extracelulární matrix. Extracelulární matrix je vlastně takové přirozené prostředí buněk, taková kostra, která tvoří tu strukturu tkáňovou. A zde pro ukázku je lidský vlas a pod ním nanovlákna. Tak to potom vypadají rohovka a fibroblasty, které rostou v rohovce, tedy nativní tkáň. A pro srovnání zde jsou fibroblasty, které jsou kultivované na nanovláknu. Vidíme, že vlastně struktura toho nanovlákna je velice podobná té nativní struktuře tkání, té extracelulární matrix. Jak se připravují nanovlákna? Je to zejména principem elektrostatického zvlákňování. Ty principy byly objeveny už v 19. století, ale obnoven zájem byl až po roce 1990, kdy vznikalo tkáňové inženýrství, ale využívají se také v textilním průmyslu, například pro filtraci. Princip je vlastně, že nějakou tenkou trubičkou vytéká z tenké trysky, teda vytéká v silném elektrostatickém poli polymer. A na konci trysky se z té kapky polymeru formuje takzvaný Taylorův kužel. A pokud to elektrické pole překoná povrchové napětí polymeru, tak se začne táhnout to nanovlákno ke kolektoru a vytváří se ta nanovlákená struktura. Tak to vypadá vlastně elektrospraying. Zde je ta trubička nebo ta tryska,
do které je vháněn polymér, je připojena na vysoké napětí a zde se vytváří ten Taylorův kužel a táhnou se ty nanovlákna. Takhle potom vypadají. Průmyslově se vyrábí i bezjehlově, což je ukázka zde, kdy se ty vlákna netáhnou z nějaké trysky, ale přímo z povrchu válečku, který je také ve vysokém elektrostatickém poli. Tato technologie byla vyvinuta v Česku firmou Elmarko, která vlastně vyrábí stroje nanospidery do celého světa i vyváží a zde nanovlákna se rolují jako koberec a využívají se v celé řadě technických aplikací, jako je filtrace, izolace, textil, ale i také jako krytirán a tkáňové inženýrství. To jsou příklady různých náhrad tkání, které byly vytvořeny z nanovláken, jako je umělá céva, dále je to umělá kost, nebo jsou to umělé průdušnice, zde je náhrada periferního nervu, kožní kryt z nanovláken a zde močový měchýř. Tyto náhrady se tedy vytvoří z nanovláken a aby potom mohly vytvořit funkční orgán, je potřeba je osadit příslušnými buňkami. Zde třeba to byly svalové buňky a endotelové buňky toho močového měchýře. Zde je příklad, jak lze regenerovat poškozenou chrupavku pomocí tzv. Záplat z nanovláken, kdy se z pacienta izolují chondrocyty, což jsou buňky chrupavky, nakultivují se na nějakém nanovlákenném nosiči a potom se vlastně tímto skafoldem zalátá ta poškozená chrupavka a postupně se vlastně integruje do té okolní tkáně. Další možnost, jak připravit umělý orgán nebo náhradu tkáně, je takzvaný biologický skafold. Je to vlastně orgán nativní, například srdce, kdy z tohoto orgánu odstraníme buňky pomocí různých enzymů a detergentů. Tomuto procesu se říká decelularizace. A lze tak decelularizovat celou řadu orgánů, jako je srdce, cévy, kůže, svaly, šlachy, močový měchýř, játra, plíce. A vznikne nám vlastně jenom kostra toho orgánu bez buněk. Výhoda je, že vlastně ten orgán si zachovává strukturu toho daného orgánu nebo tkáně, kterou chceme nahradit. Je tvořen extracelulární matrix, která je specifická pro danou tkáň, zejména je tedy tvořen kolagenem a obsahuje nějaké růstové faktory. Zachovává si tedy 3D architekturu a může být biodegradabilní a je biokompatibilní, protože v podstatě je to nativní tkáň, která se v tom organismu normálně vyskytuje. Výhoda těchto skafoldů biologických je, že lze vytvořit celý orgán. Pokud se ten orgán decelularizuje, můžeme ho zpátky recelularizovat specifickými buňkami a vytvořit tak funkční orgán. Zde je schéma, jak vlastně probíhá decelularizace, kdy vlastně tady toto je příslušná tkáň. Různými detergenty a enzymy odstraníme buňky, což jsou ty červené části, a zůstane nám jenom kostra té tkáně. A to potom můžeme osadit zase nějakými jinými buňkami, buňkami pacienta třeba. Zde je příklad, jak se to zkoumá u srdce, kdy můžeme decelularizovat buď to srdce nějakého zemřelého dárce, nebo zde se decelularizuje prasečí srdce. A princip je tedy, že z toho orgánu se odstraní buňky, vytvoří se skafold. Ten vypadá takto, je bílý. A zpátky se osadí buňkami srdečního svalu a cév. A ten orgán, nově vytvořený orgán, se potom promývá různým živným roztokem, stimuluje se mechanicky, elektricky, až je potom schopen samostatných kontrakcí. Zde je příklad, jak se vyvíjí plíce. Zase plíce byly decelularizovány, umístěny do nějakého bioreaktoru, což je taková nádoba, kde jsou přiváděny živiny, kyslík. Vlastně ten skafold byl osazen buňkami, které jsou v plících, tedy
buňkami cévními a buňkami plicního epitelu. Po určité době se vlastně vyvinul umělý orgán, který potom experimentálně byl transplantován zpátky do nějakého experimentálního zvířete. Ve výzkumu se používají nebo zkoumají umělé orgány a tkáně typu jater. Zde jsou příklady prasečích decelularizovaných jater. Takhle vypadají decelularizovaná játra potkaná, kde je krásně zachována ta cévní struktura. Zde je příklad decelularizované ledviny. Zde potom ta náhrada srdečního svalu, kdy už vlastně ten sval nám po osazení těmi srdečními buňkami kontrahuje. Zde je příklad tracheji anebo decelularizované srdeční chlupně. Otázka například v Americe je velmi sponzorovaný výzkum pro obnovu končetin, kdy například vojáci mohou nějakou končetinu přijít a decelularizací je možno nahradit chybějící končetinu. Zde je to teda pouze ve fázi končetiny u nějakého potkana nebo myši, kdy zase decelularizací byla odstraněna buněčná část a zde jsou nově vytvořené svalové buňky. Dalším a posledním způsobem, jak lze nahradit tkáně v tkáňovém inženýrství, je takzvaný bioprinting, což je velice nový a velice trendy směr, který vychází z 3D tiskáren, vznikají takzvané 3D tiskárny umělých tkání. A vyvinuli se vlastně z klasických barevných tiskáren. A princip je, že se nějaký biomateriál, kolagen, smíchá s buňkami a pomocí vrstvení se vytváří nějaké struktury. Lze tak vyrobit tkáň, popřípadě orgán na míru pacienta. Tady vypadá vlastně v detailu ten bioprinter a takhle vypadá přístroj. Tyto bioprintery už jsou komerčně dostupné, ale pouze pro experimentální účely, tedy pro výzkum. I když třeba v klinice se už ne u nás, ale jinde používají například vytištěné kosti. Zde jsou příklady ucha, tady to je ledvina připravená bioprintingem a článek prstu. A tímto způsobem se například nahradit poškozený boltec nebo chybějící boltec ucha, kdy se z příslušného materiálu natiskne 3D boltec a ten se potom osadí příslušnými buňkami. To jsou zase příklady umělých náhrad pomocí bioprintingu, kdy se vlastně můžou tvořit různým vrstvením trubičky, cévy nebo nějaké kostní grafty. Zde jsou příklady natisklých částí tkání. A zde vám ukážu takové zjednodušené video, které vlastně ukazuje princip bioprintingu. Toto jsou sferoidy nějakých buněk, třeba cévních buněk, které jsou vrstvením vlastně natisknuty do určité 3D struktury. Je tam nosný gel, který drží vlastně ty sferoidy v určitém tvaru. A po nějaké době, kdy se vlastně ten konstrukt kultivuje, ty sferoidy začnou proliferovat a vytvoří takovýto kompaktní orgán, který můžeme nadizajnovat. A do budoucna zjednodušeno, ale je potom možno tisknout nějaký orgán přímo na míru, kdy se mohou kombinovat různé typy materiálů, různé typy buněk a připravit nějaký umělý orgán. Závěrem tedy, jaká je budoucnost regenerativní medicíny? Máme zde kmenové buňky, které nabízí léčbu celé řady nemocí a poranění, které v současnosti neumíme léčit, jako je cukrovka, neurodegenerativní onemocnění, genetické poruchy. Máme zde tkáňové inženýrství, jehož cílem je vytvořit nové funkční tkáně a orgány, vytvořené z chytrých biomateriálů a z vlastních nebo kmenových buněk pacienta. Do budoucna můžeme očekávat, že
mohou být vytvořeny i části orgánů nebo jednodušší orgány typu cév. A cílem vlastně a budoucností regenerativní medicíny je i obnova poškozených tkání, které sebou nese stárnoucí populace, jako je pohybový aparát, chrupavky, šlachy, kosti, svaly, srdeční tkáň, kůže, sítnice, rohovka a další. Závěrem musím říci, že možnosti regenerativní medicíny však nesmí být přeceňovány a pacientům musí být nabízena léčba, která je bezpečná a založená na seriózních vědeckých studiích. Děkuji vám za pozornost a dejte se. Tak máme tu nějaké dotazy? Dobrý den. Já bych se rád zeptal. Vy jste hovořila o decelularizaci a recelularizaci. Uváděla jste tam nějaké příklady. Dejme tomu ledvinu. Mohla byste říct, jestli lze jednoduše odpovědět, jak dlouho, dejme tomu, ta decelularizace a recelularizace toho orgánu trvá? Děkuji. No, se mi líbí, že jste to tak hezky vyslovil. No, decelularizace zase záleží, jaký je to orgán, ale dejme tomu v řádově, já nevím, 2 týdnů. My jako se tím v naší laboratoři taky zabýváme. Decelularizujeme třeba pupečník nebo mozek, míchu, připravujeme z toho potom hydrogely a to nám trvá asi týden. Co se týče celého orgánu, tak tam je to potom potřeba napojit na to cévní zásobení a tam to může trvat třeba měsíc, jo. Řádově týdnu. A recelularizace, to taky v řádově týdnu. Jo. Zase záleží na tom orgánu. Třeba u té ledviny to nedokážu přesně říct, ale je tam zase potřeba použít různé typy buněk, a aby tam bylo zachováno cévní zásobení, aby se tam vytvořila funkční tkáň té ledviny. A potom je velmi důležité, aby to bylo vůbec funkční, aby ta ledvina byla schopna filtrovat. Jo. Což je vlastně ve fázi výzkumu. Takhle se zkoumá jednak teda ty ledviny, plíce, játra, srdce. A nebo se používají decelularizované tkáně typu svalu. Například u nějakých vojáků, kteří ztratí část svalu někde v Afghánistánu, tak se používají decelularizované skafoldy, připravené třeba z prasat. A jelikož je to bezbuněčné, tak tam není imunitní reakce. A pokud se to transplantuje nebo implantuje do té vlastně chybějící tkáně, tak ta decelularizovaná tkáň se rozloží a je nahrazena vlastní tkání. A vlastně ten rozklad, tím jak degraduje, tak tím stimuluje vlastně tvorbu té endogenní vlastní tkáně. Tak nějaký další dotaz? Já bych jeden dotaz měla. Zeptala bych se vás, jestli větší pravděpodobnost, nebo jestli je lepší ten bioprinting, anebo nějaké to klonování těch buněk a vyvíjení toho tkáňového inženýrství pro příjemce těch nahrazovaných orgánů a tak. No, každý vlastně bioprinting je schopný vytvořit nějakou tkáň, třeba kost. A zase kmenové buňky mají jiné vlastnosti, zase třeba jsou schopné nahradit nějaké buňky, které chybí třeba v mozku, u Parkinsona, kde chybí buňky, které tvoří dopamin. Takže každá oblast regenerativní medicíny má nějaký svůj význam a za to kombinovat. Takže těžko říct, co je lepší, zase asi kombinace všech těchto metod pro určitou aplikaci. Tak. Ještě někdo nějaké dotazy? Tak já bych paní doktorce poděkovala za velmi pěknou přednášku a vám za pozornost. A ještě bych vás chtěla upozornit, že v prvním patře a v přízemí je další výstava a expozice, kterou můžete navštívit, a samozřejmě další přednášky Týdnu vědy a techniky. Děkuji.